Karel Hladiš stojí v čele SK Líšeníž 30. rok, což je nejen v Líšni, ale v podstatě v celém fotbalovém světě naprosto výjimečné. Za dobu svého působení dokázal vybudovat druholigové zázemí a obrovskou hráčskou základnu. Klub má v současnosti 678 členů a 34 družstev. Svým přístupem, pracovitostí a pílí patří mezi respektované osobnosti českého fotbalu. Vše začalo v roce 1991, kdy byl od rodiny Belkredy bezplatně pronajat pozemek, na kterém bylo v dalších letech vybudováno náhradní tehdy škvárové hřiště, aby se na původní ploše mohla začít budovat dlouho očekávaná travnatá plocha. Bývalé prostory klubovny se proměnily v restauraci a začala oprava a přestavba kabin, včetně sociálního zařízení. Zásadní etapu v novodobé historii fotbalového klubu bylo rozhodnutí o pronájmu bývalého kina Svět dnešní Orlovny. Díky rozsáhlé rekonstrukci dnes část Orlovny slouží nejen k tréninkům na umělé trávě, ale i jako zázemí pro hráče, které je celoročně využíváno. V letech 2006 a 2007 je budováno nové hřiště s umělou trávou třetí generace. Toto hřiště má a test na fotbalová utkání MSFL. V roce 2007 započala stavba kryté tribuny pro CCA 600 sedících diváků. Záměrem bylo vybudovat po touto tribunou zázemí pro fotbalisty s regenerační linkou a moderními kabinami. První část etapy, nekrytá tribuna, byla dokončena a skulaudována v srpnu 2008. Podzim roku 2007 je zapsán do kroniky líšeňského fotbalu zlatým písmem, a to především tažením ámužstva v poháru ČMFS, které vyvrcholilo postupem přes ligovou pražskou slávii v utkání na domácím hřišti, které sledovalo rekordních 2200 diváků. Konečná výhra 4-3 pro domácí způsobila tehdy naprostou senzaci. V roce 2013 se podařilo pronajmout bývalý jezdecký areál v Mariánském údolí od rodiny Belkredy a začít budovat tréninkové centrum mládeže. Dlouholetá práce s mládeží se ukázala jako obrovský vklad do budoucna, ze kterého SK Líšeň čerpá dodnes. Klub pod vedením Karla Hladiše pokračuje stále v rozvojové činnosti a SK Líšeň patří mezi nejúspěšnější kluby nejen v druhé celostátní lize. Za dlouholetou práci Karlu Hladišovi patří naše poděkování a hlavně popřání k jeho sedmdesátce, kterou oslavil v těchto dnech. Karle, celá líšinská fotbalová rodina vám přejeme hlavně hodně zdraví, štěstí a pohody, nejen v soukromém, ale i ve fotbalovém životě. Celý náš tým stojí vždycky za vámi.